Tento projekt je spolufinancován Evropskou unií. Partnerem projektu je Centrála cestovního ruchu Jižní Morava. Kam jedeš? Za pohádkou Máje. A jsme na startu dalšího jarního výletu. Tentokrát začínáme na Brněnské přehradě na zastávce jménem Rakovec. Vydáváme se po stopách pohádky Máje. Po červené značce jdeme na to. Na tento výlet můžete vzít i děti. Nenáročná trasa měří 13 kilometrů. A určitě ji ujde i turista amatér. Většinou půjdeme lesem, proto si sebou vezměte dostatečné množství pití a nějakou tu svačinku. Sejdeme z turistické stezky a uděláme si odbočku k Žebětínskému rybníku. Tady to totiž rozhodně stojí za to. Je chráněný hlavně kvůli ptákům a také kvůli žábám. A hlavně na jaře se tady dějou věci, které můžete pozorovat ze vzdálenosti několika desítek metrů i centimetrů. A my jim teď přijdeme na klop. Žebětínský rybník leží na okraji podkomorských lesů a od roku 1985 je chráněný. Důvodem je ropucha obecná. Tisíce žab se sem totiž každý rok chodí rozmnožovat. V Žebětínském rybníce se mimo ropuchy obecné rozmnožuje taky ropucha zelená, skokan hnědý, skokan štíhlý a například rosnička zelená. Páření ropuch obecných můžeme pozorovat teď všude okolo sebe v tomto rybníce na přelomu března a dubna. Samozřejmě nemusíme pozorovat ropuchy pouze v rybníce, ale i na přístupových komunikacích k rybníku. U ropuchy obecné je zajímavý velikostní dimorfismus. Samička je výrazně větší než sameček a tím pádem vlastně má fyzickou sílu na to, aby si samečka přinesla až na místo reprodukce. V tomto období bývá u rybníka doslova hlava na hlavě. Pokud sem vyrazíte, dávejte proto pozor, kam šlapete. Tento problém nastává spíše, když dospějí půlci, začínají metamorfovat, mění se na malé žabky a hromadně opouštějí toto místo reprodukce. Pak je třeba od jedné žabky k druhé pouze několik centimetrů a doslova vytváří koberec na zemi, který se posouvá směrem k těm podchodům a migruje dále. Zajímavé je, že vlastně žabička malá, letos metamorfovaná, opustí tuto vodní plochu, žije někde v zahradách, žije v okolních lesích a na místo se jako dospělá vrací teprve za 3 až 4 roky. Žab bylo tolik, že musela policie odklánět dopravu. Auta totiž na rozjetých ropuchách dostávala i smyk. A tak tu ochranáři postavili žabí tunely. Zpátky do lesa! Už mám těch žabáků letos plný žábry! Tak pokračujeme! Však já už letos taky končím! Teď ať se snaží půlci! No, zpátky do lesa! Pojď, holčičko, pojď! Přeběhnou tu silnici, to zas budou nervy! Žádný takový! Alou do tunelu! I v tunelu můžete potkat své životní štěstí. Od Žebětínského rybníka se musíme vrátit zpátky do lesa. Důležité je nepodcenit mapu . V lese jsme se napojili na modrou značku. Máme v nohách první 3 kilometry a za chviličku nás čeká Rýšova studánka. Tady si začneme povídat o tom, jak vlastně pohádka Máje vznikla. Thank you.
Rýšova studánka dostala jméno podle hlavního hrdiny slavné knihy Viléma Mrštíka Pohádka máje. I když je otázkou, jestli by bouřlivák Rýša volil vodu ze studánky, potrpěl si spíš na něco ostřejšího. I když Rýšova studánka takhle na jaře láká hodně k občerstvení, tak si radši žízeň nechte zajít. Obecně se nedoporučuje z této vody pít. Občerstvíme se až na Helenčině studánce. Ale odpočinout si to můžete. Přece jenom je to významné turistické rozcestí. Potkávají se tu hned tři značky a studánkou pramení potok Rakovec, který se vlévá do brněnské přehrady. Odsud se dostanete třeba i na hrad Veveří. Pro dlouhou chvíli si u Rýšovy studánky můžete na Pařížskách zahrát. Škatule, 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 hejbejte se! U Rýšovy studánky už se definitivně dostáváme do kraje Pohádky máje. A tak šahám do bezedného baťušku pro jeden z výtisků. To je on. No a dneska si dávám úkol, že si ho dneska večer zapíšu do čtenářského deníku. Na začátku února přijel z Brna do Ostrovačic hezký mladý hoch jménem Rýša. Jmenoval se vlastně Richard Gregor, ale od letní demůň neřekne již Rýš. Od jen dobrý den. Dobrý den. Není na to posazení v přírodě ještě trošku zima? No, docela zatím ještě jo, ta země studená. Nicméně já už jsem se tak těšila na turistickou sezónu, že jsem hnedka musela vybrat jarní výlet. A vybrala jsem si výlet za Pohádkou máje. Znáte to? Samozřejmě. Jo, a víte třeba něco o tom Mrštíkovi? No a co by vás zajímalo? No mě by třeba zajímalo, on prý pocházel někde odsud nebo tady bydlel, co je na tom pravdy? No, Mrštík se narodil v Jimramově a do Ostrovačic se přistěhoval, když mu bylo 6 let. Aha. Přistěhovala se sem celá rodina, to znamená otec, Švec Josef Mrštík, maminka, která byla švedlenou, a jejich 4 synové. Obecně známy jsou 2, Vilém a Alois, jako literáti. To znamená, že Pohádka máje je přímo o Mrštíkovi? Určitě ne, to se nedá tak jednoznačně říci, rozhodně nejde o životopisný román, i když samozřejmě v tomto díle jsou ohlasy Mrštíkových zážitků, jsou tam vzpomínky na to, s čím se v životě setkal. Například hledání nějaké konkrétní Helenky je zcela zbytečné, protože on sice poznal v Ostrovačicích dcerku lesního Helenku Nováčkovou, asi o 4 roky starší dívenku, se kterou si velmi rozuměl jako ten 6letý chlapec, ale to byl jenom jeden z podnětů. Také pražský student Rýša může mít samozřejmě některé rysy Mrštíkovi, protože Mrštík nějakou dobu v Praze studoval práva, ale zase jenom některé. Kdy vlastně napsal tedy Pohádku máje? Až za hodně dlouhou dobu. Vycházela nejprve časopisecky v časopise Světozor na pokračování v letech 1891 až 92 a po 5 letech potom vyšla teprve knižně. Tak já vám přeju hezký den. No a budu za chvilku pokračovat dál na Helenčinu studánku. Děkuju. Prosím. Podkomorské lesy patří k těm nejhezčím v okolí Brna. Helenčina studánka nás čeká za 2 kilometry příjemnou cestičkou. Helenčinu studánku najdete kousek od křižovatky, kde se potkává zelená a červená značka. Dávejte pozor, protože tam není turistická značka. Ale tady už vidíme rozcestníky, tady už vidíme studánku. No tak se jdem na chvilku pokochat. Helenčina studánka, tady máte jistotu, že voda pitná určitě je. A to je poznat už podle hrníčků, které tady jsou. Takže omijeme. A ochutnáme. Výborná. Tady jsme asi v půlce našeho výletu, takže je čas vylovit něco z bezedného baťůšku. Dneska se mamka vyšvihla. Tak je na procházce? No jo, první jarní dny, to já si vždycky hrozně užívám. No a víte vůbec o místě, kde jsme? O studánce? No vidím, že je Helenčina a taky jsem si všimla, že se tady o to někdo moc hezky stará, protože jsou tady třeba odpadkové koše a to se moc nevidí. Je to parta nadšenců, v podstatě jejich zárodek a základ už byl dán někdy ve 20. letech 20. století, kdy vznikl komité pro povznesení Mrštíkova kraje Pohádky máje. Později na to navázal vlastní vědný spolek,
při Královporské strojírně v Brně. No a pak vznikl jakýsi klub Mršíkovy pohádky Máje, který vlastně se postaral i o to, že Helenčina studánka je v takovém stavu, jak jaké dneska je. Na té studánce je taky takový hezký relief. Je to třeba od někoho místního z regionu? Pokud vím, tak ten relief tam byl vlastně instalován v roce 1980, když došlo tady k této rekonstrukci a měl by být od brněnského sochaře Oldřicha Martínka. A vznikl vlastně, je to bronzový relief a je tam jednak text z Mršíkovy pohádky Mája, pak také symbol Jara Prvosenka. Dneska jsem se už dozvěděla něco o Ríšovi, vím už něco o Mršíkovi, ale jak moc reálná je postava Helenky? Helenka je reálná, ale není jedna. Helenek bylo hned několik. V podstatě skoro každá dívka, se kterou Mršík se dostal do kontaktu a do které se zamiloval, tak byla pro něj tou pravou Helenkou. Tou reálnou postavou, která možná i sem ke studánce chodila, je Helenka Nováčková, která v románu je nazvána Ptáčkovou a ta skutečně žila na Podkomorské Myslivně. S Mršíkem se znali, hráli si jako děti, on chodil s jejím bratrem do školy, do Ostrovačic a ona se mu také zalíbila, stala se jeho takovou první velkou láskou, červenal se v její přítomnosti a prostě vyhledávali, aby mohl být s ní. Ovšem, této dívce ještě předcházela jiná, ta se jmenovala Emilie Dočkalová, byla také dcerou revírníka, ale ta nežila na Podkomorské Myslivně, ale přímo v Ostrovačicích na Hájence a její tatínek spravoval lesy Rehradského kláštera. Tak moje další zastávka je právě Podkomorská Myslivna, tak já zas běžím, ať stihnu ještě památník v Ostrovačicích. Moc krát vám děkuju za popovídání a užijte si den. Není na co, máte před sebou krásnou cestu. Naschle. Naschle. Tak ten Mrštík to byl v mládí velký romantik. Později už to s ním bylo trošku složitější. Aničku to nějak vzalo. Koukej radši na cestu. Podkomorskou Myslivnu si musíme zasloužit. Předtím, než se k ní vyšplháme, musíme zdolat dlouhý kopec. No a já si tak budu krátit cestu čtením pohádky Máje. Třeba mě to tak nepřijde. Tak to ti teda přijde, holčičko. Je to pěkná makačka. V lese už můžeme obdivovat první jarní kytičky. Tohle to je podběl, ten se sbírá na čaj, ale já si ho dám dneska jenom jeden za ucho a zbytek tady nechám vám, ostatním turistům. Myslivny se dostáváme nakonec podkomorských lesů a k těm jsme dneska ještě nic neříkali. Jsou chráněné hlavně proto, že jsou výborně zachovalé, navíc je to rekreační oblast, ale nebojte, je tady dost turistických odpočívadel, třeba jako tohleto, plné atrakcí, taky pro děti. U Podkomorské Myslivny si užijí hlavně ti nejmenší. No a nejenom ti. Máje, to je takové příjemné holčičí čtení, nicméně dámy najdou se tam i velice praktické informace, třeba tady jarní úryvek. Helenka obcházela záhony, prohlížela sazenici po sazenici a Ríša pro všechny věděl jména. Macešky, tyjo, tulipány, narcisky, takový velký, krokus, Petr Klíče, Čečenky, tady jsou hezuky, Kamilky, ty asi ještě nekvetou. Měla je také, ale řepčík neměla. Byly tu jakési hyacinty, narcisky, jinaké než měla sama. No tyhle ty jsou taky jinaké, než na které jsem zvyklá. Ahojničko, co tady děláš, děvinko? No já jdu za pohádkou Máje, no vlastně za tebou. Hele, tak když už seš tady, tak já si tě chci zeptat, jak jsi strašně napínavý. Jaký byl ten Ríša? No, nebylo to s ním jednoduchý. Utekl mi do Prahy, tam žil prostopášně, v noci vzhůru vstával v poledne a mě nechal ve vzpomínání. Já vůbec nechápu, jak jsi to mohla zvládnout, co ti dělal. Pak se vrátil a bylo to tuse romantické.
dával mi číst knihy, složil báseň, ale nějak nám to spolu nešlo. Tak jsem zůstala sama, ale myslím na něj do dneška. Jsi tatečná. Tak se měj, já půjdu do muzea. A pokračujeme dál po červené. Už je to jenom kousek, tak šlapeme, šlapeme. Oblíbenou turistickou atrakcí jsou vždycky myslivecké posedy. I tady pod Komorskou myslivnou samozřejmě jeden je. Není moc vysoký, ale za to tu odtud můžete pozorovat vysokou nebo traktoristickou. Podívat se můžeš, ale neničit. Na začátku ostrovačit hned po pravé straně uvidíte hřbitov. Tady by právě měla odpočívat Emilka, první Helenka, inspirace Mrštíka. Městy z Ostrovačice má dlouhou historii. V osadě tady lidé žili už na přelomu 5. a 6. století. Významnou památkou je i zdejší kostel svatého Jana Křtitele a svatého Václava hned vedle radnice. To, že jsme na místě, které žije pohádkou Máje, je vidět na první pohled. Náměstí Viléma Mrštíka, Helenčina ulice a tady za rožkem je památník pohádky Máje. Vilém Mrštík a jeho ženy, jeho opravdové Helenky. No, Vilém Mrštík měl ženy rád a ty si podmaňoval především tím, že jim psal milostné dopisy a uměl jim vyznávat lásku. Jedna z největších lásek jeho byla právě Zdenka Praunerová, s kterou se seznámil v nedalekých Oslovanech a s kterou také prožil pěkné chvíle v Ostrovačicích, protože tehdy ona byla umělkyně, vystudovaná malířka a věnovala se, protože byla emancipovanou ženou, věnovala se začínajícím umělcům i jemu. Ona bydlela v Praze, stýkala se s umělci, on tehdy v divákách a domluvili si sňatek. A to je na tom zajímavé, že Vilém Mrštík byl vyloženě takový umělec a když došlo ke svatbě, jakože se domluvili na termínu, tak 14 dní před termínem svatby napsal, že se ženit nemůže, protože kdyby se oženil a staral se o rodinu, tak by třeba už se nemohl věnovat umění a psaní. Takže tehdy Zdenka se rozjela do diváka, domluvili další termín sňatku a to dopadlo podobně. Znovu před tou svatbou krátce ji napsal, že opravdu k tomu sňatku dojít nemůže a že si ji vzít nemůže. No ale tady na nástěnce je vidět, že nějakou manželku asi měl. Potom se seznámili ještě s Boženou Pacesovou. Žili spolu 8 roků, ale protože tehdy už se začala zhoršovat jeho nemoc, on trpěl schizofrenií a stalo se často, že měl pocit, že už nemá inspiraci. Prosil i svého bratra Alojze, který spolupracoval i na tvorbě Mariši, kdy to vlastně psali dohromady. Mýval halucinace a protože tehdy se vlastně ta schizofrenie nějak medikamenty neléčila, tak to dopadlo, že potom měl pocit, že když se pořeže a pomaže krví, takže se mu ta inspirace navrátí. A stalo se, že jednou šla manželka do sklepa a uviděla ho, jak je strčený na schodech a myslela si, že tam usnul, protože se takhle uzavíral do samoty. A zatím on se pořezal a pobodal
nožem, který stále nosil u sebe. Ještě 4 hodiny bojoval o život, ale už se to nepodařilo zachránit, protože ztratil spoustu krve. Pohádka Máje inspirovala hodně filmařů. První film byl němý a hrál v něm Jiří Voskovec. On tehdy byl členem 9cilu spolku a natočil ten film pod pseudonymem Petr Dolan. Ale oni ho stejně poznali a z toho spolku ho vyloučili. Ale ten film je v současnosti považován jako jeden z nejlepších umělecky stvárněných němý filmů. V prvním zvukovém filmu hráli už velké hvězdy Nataša Golová a Svatopluk Beneš. A třetí snímek natočili v roce 2006 v místní Nadšenci na své náklady. Za to se sochou Helenky pomáhal ve 40. letech sám prezident Edvard Beneš. A jsme na konci našeho výletu za pohádkou Máje v Ostrovačicích na autobusové zastávce, odkud se pohodlně dostanete do Brna a pak kamkoliv potřebujete. Dáme si naše pravidelné opáčko. Tentokrát jsme začínali u brněnské přehrady na Rakovci, po červené turistické značce jsme se vydali k Žebětínskému rybníku, viděli jsme Rýšovu studánku, Helenčinu studánku, Podkomorskou myslivnu a tady v Ostrovačicích jsme povinně navštívili památník pohádky Máje, kde jsem si koupila turistickou známku. Příští týden opět razíme na výlet. Vemte si baťušky, čeká nás velká trasa. Tak to si namažu lejtka. Kam jedeš?